Jeď! Přidej! Houpat se můžeš na houpačce! My se vozíme na kolotočíme, na autodrome. To jede na jedničku, ty vole. Se mi nezdá, že jede na dvojku. Že ta motorka zve jako blázen. To je frajer, ty vole. Tyka jsi měl dvojku nebo jedničku? Dvojku. Že to tak řve, ty voďo? Tačí. Jde ven, nebo co říkal? Kam jdeš? Asi se pokakal. Uděláš mi fotku pak? Zeptám se, či mi půjčí ten dres. Sedám na motorku. Taky si to dám na podcast, no. Že jsi zapomněl vzít pompers? Co? Že jsi zapomněl vzít pompers? Co to je, ty? Pompersky ne. To je to, že když se posereš, tak ti to nevyteče z kalhot, vole. To je pomperska. Co je, rozjedu to?